To zrovna jsme v epizodě Papírový servis a hází všechen papír do myčky. Mezi nimiž je i tady tenhle ten papír. Pěkný. A na mě napsáno tohle. Elegantní zase. Se divím, že to prošlo, tyjo. Dobrá práce hodně. Já bych se chtěl ještě takhle zeptat tebe, hele Martine. Od lesa, jo, to vezmem. Já jsem se teďka tak nedávno zamyslel nad jako repertoárem svých nejoblíbenějších filmových postav. Kmotr, Vito Corleone, Piráti z Karibiku, Hector Barbosa, Harry Potter, Dumbledore. Jo, máš rád starý vousatý chlapy. No já bych to chtěl říct jako takovým Gen Z pojmem, jestli náhodou nemám daddy issues. Ještě můžeme říct třeba Kingsmani, Harry Hart. To těžko říct, hele, to samozřejmě jakákoliv diagnóza. Ne, tak ano, ale chytrý kluk musí říct, že prostě jakákoliv diagnóza musí být provedena prostě profesionálem po nějakým jako osobním setkání, víš co, aspoň. No a taky jsi youtuber a můžeš si tak jako hrát na roleplay, takže bych jako klidně můžem dělat, že jako na ty papíry máš právo mi jako dát, takhle diagnózu mi udělat. Tak já si myslím, že to je psychopatie. Já chci svou diagnózu. Ale diagnóza je jasná, je to naprostá psychopatie, ukazuje to absenci té páté čakry. Dobře, výborně, tak jo, tím pádem seš ale teďka ty na řadě, protože ti pustím vlastnoručně vyrobenou kompilaci na ničím youtuberům dětství, 29. díl, kde jsem ti dal několik, dá se říct spoustu scének z pohádek, které jsou určeny pro děti, ale obsahují vtipy pro dospělé. Jsem zvědavej. Ahoj, dobroto, pojď hezky k tátovi. Slyšíš? Sjedl ho, slyšíš, jak se dusí? Koukej, jak moc trpí. Já nevím, jako oni viděli vlastně celou tu scénu, že to mě nedošlo, protože se tam pak koukali ven, jo, takže jako já jsem myslel, že si mysleli, že sežral ten burger, ne? Nebo oni jim šlo o tu mouchu. No, oni mu hlavně udělali strašně hnusnej burger, jakože jak psí prdel, takhle. Záměrně, protože je to hygiena. OK, ale jsou to zlomyslný svině, to je to důležité. Chtěli ho zabít. No, ano, a celá ta epizoda vlastně, o které tady teďka mluvím, je hodně dark. Jako musím říct, že ono to začalo být temný, už když jsem to slyšel dabovaný v češtině, to jako v tu chvíli jsem cítil, jako že mě to bolí mojí duši. Dobře, tak jo, to jsi jeden z mnoha, který už tady tohleto mi řekl a já jsem si to, jak můžeš vidět, i po 29. dílu vzal opravdu k srdci. Samozřejmě, tak já to chápu, že mnoho z těch, kteří koukají na tento kvalitní pořad, samozřejmě zažili ty věci jenom v českém dabingu, takže chápu, že to děláš pro jejich dobro. Myslím si, že i v této větě byla jemná dávka jako ironie, ale dobře. Jdeme tedy na druhou část, vlastně to, co následovalo, zatímco se vysmáli Krabs a SpongeBob tady hygienikovi za to, že se udusil burgerem, který udělali. Musíme se zbavit těla dřív, než ho někdo uvidí. Musíme ho rychle jít pohřbít. Tvoj nos červy je takový lepkavý a mrtvý. Něco mi tady pořád nesedí. Jak to myslíte, pane Krabsi? Čouhá mu přece hlava. Pardon, pane Krabsi, já chtěl, aby měl rozhled. Tam, kde je, rozhled nepotřebuje. To jako, musím říct, že jsem nekoukal teda na SpongeBoba. Jako určitě by se mi to hodně líbilo, kdybych koukal. No. Jo takhle, že možná teďka lituješ, že si víc nekoukal moje dětství bylo chudý, tím chci říct, jako, že prostě jak vždycky říkají, jak lidi měli krásný dětství díky seriálům, na který koukali, tak já evidentně jsem měl to špatný dětství, jako, protože prostě v Power Rangerech tohle nebylo. Ne, v Power Rangerech jako nezakopávali do písku ryby? Tam nedělali věcí, jako celkově, já jsem to jako vody jak živa kritizoval, tady tohle to mi přijde jako takový živý, realistický, takový jako, že prostě ten Nickelodeon měl vždycky, jako jsem slyšel, jako obsah, který byl nadčasový. Ano, určitě, byl průkopník. Heleď, ale ještě abych ti to jako tady dořekl, jak vlastně to jako skončilo, tak vlastně ještě tady došlo k jednomu nedorozumění. A to když si myslel, Harold Krabs, že SpongeBob tu mrtvou rybu, protože policajti našli, museli překopat ten hrob, vzít tu mrtvou rybu a schovat ji jinam, že ji schoval do restaurace, kde pracuje a patří tomu Krabsovi, do mrazáku. Vždyť je prázdný. OK. To je jako legitimně, jako ten díl prostě končí tím, že fakt jako je mrtvý, jo? Není to nějaký jako fake Ne, na konci se samozřejmě probere, to by bylo přeci až moc dark, co si myslíš, furt to je pro děti. No jo, tak to je ale srabárna, řekněme si upřímně, že jo. A jelikož tě to poznamenalo,
tak jsem se rozhodl, že tady teďka pro změnu dám něco, co tě rozveselí, co tě vlastně taky znepokojí, ale už ne tak jako v tom negativním slova smyslu. Podívám se totiž na Pata a Mata. OK, ty jsem zažil, ale ne tuhle tu moderní stvárnění, už mi to přijde hnedka podle loga, to poznám, to jsou nějaký novinky. Bože můj, ty seš fakt nevděčnej to seš. Já jsem nevděčný, já jenom říkám, že jsem nějaký věci holt nezažil, mě je 36. A proč furt musíš připomínat svůj věk? Jako není lepší se cítit mladý? No právě, ne, tady o to, že já jsem v tom věku, kdy můžu právě koukat na ostatní a říkat, co, vy mladý, chápeš, jo, takhle, to je zase jiná moralista radost, tady v tomhle videu. Ano, to je právě to úplně super, jako, že lidi neschledávají jak jako skvělý, jak když můžeš začít říkat, ty mladý, oni tomu nerozumí. Takže to je jako fáze, kde já teprve dospěju, že vlastně ti ještě nerozumím, já tam dojdu teprve. Přesně, to nerozumíš, jsi moc mladý. Vlastně, pár let to zase budeš úplně v jiný fázi a budeš vždycky mnou pohrdat, vole, celou generací mladých. No a to je ta krása, to je právě to, že to je ta výhoda, kterou získáváš s věkem, víš, jak, že můžeš tohle dělat. To, že to je hovadina a že to není podstatný s lidem, to je detail. To zrovna jsme v epizodě Papírový servis a hází všechen papír do myčky, mezi nimi je i tady tenhle ten papír. Pěkný. A na mě napsáno tohle. Ten seriál je němej a stejně tam je něco zprostýho. Hele, víš, jak to je, prostě dítě, který by to přečetlo, stejně nebude vědět, co to má být, jo, já stěží vím, co to znamená, jako popravdě, takže já si myslím, že to je v pohodě. Ty stěží víš, co to znamená? Co pak ti to výhoda věku nedovolila zjistit už? No právě, já to znám jenom jako nadávku, hele, nevím jako, co to může být. Tak co jiného by to bylo? Co já vím? Chceš analyzovat i význam daného slůvka? No tak jako myslím si, že by to bylo rozhodně zajímavý. A tady je otázka, zdali jako si to nějak obhájili, zdali to prostě, tohleto krásné slovo pičus, tam třeba je nějaká zkratka nebo tak. Já se líbí, že tam dal i ten kosočverec před to. Jo, tak to je, ano, to je jako nádherný detail. Jo, myslím si, že jako talentovaný lidi jsou samozřejmě. Ano, Papírový servis je, když tak ta epizoda, najdete to, není to předělaný. Byť by to šlo strašně snadno, ale je to skutečný. Nevěřil jsem tomu, ale po ověření jsem prozřel a neuvěřil vlastním očím a je to teď tady v této sérii. Takže... Dobře, že si ověřuješ, dobře. Nejsem pičus. Happy 30th anniversary. They're having a party without me. Pac-Man? They invented Pac-Man? That cherry chasing dot muncher isn't even part of this game. Terminus technicus cherry chasing. A já si jako nemyslím, že to cherry chasing bude nezbytně, jakože popping je cherry je sice jako hezká fráze v tom, ale jako nemyslím si, že tohle bylo úmysl, jako to je to, co dělal skutečně. Já si právě myslím, dává to smysl i normálně, ne v tom úchylným slova smyslu, ale myslím si, že to je takový dvousečný, že to prostě má i tu druhou rovinu, kterou bych jako nechtěl úplně zazdít. To já nevím, z mýho hlediska by tam musel být víc nějakých náznaků, jo? Jako že by potřebovali jako víc té situaci, že by šel po něčem jiným, chápeš, aby to bylo jako víc prodaný. Rozumím, ale vem si, že ten Pac-Man je právě teďka na party, kde se chlastá, je tam vidět v tom okně jak chlastá, Chaser, Cherry, Virginity, naháněč. Možná, hele, jako to bych potřeboval vyložit od autorů, aby řekli jako ano, to byl náš úmysl a stejně bych to tam úplně jako nezbytně neviděl, tyjo. To je jak s tom, že jo, Lion King s tím SFX, že jo, jak si lidi myslí, že to je sex. A to je přesně tenhle problém, jo, takže tady vidíme prostě youtubery, který se akorát snaží pobuřovat prostě společnost proti prostě poctivým animákům a já jsem znechucenej tebou. Ty vole, tak ty jsi to obrátil z kompilace na mě dokonce teďka. Přesně tak. Ty jo, počkej, teď ses dotkl mě. Ano, já už píšu na Twitter, počkej, cancel, tyjo, tady bude. Martine, ty jsi mě nepochopil, mě nevadí, že to tam je, já naopak bych cenil i, že to tam dali, protože za mě by to bylo chytrý. Nakonec to chtělo jen čas. Uteklo pár dní a Martin mi zcela dobrovolně zaslal tohle vyjádření. Tímto videem bych se rád omluvil panu Vetusovi, já jsem udělal chybu, skutečně Ralph pravděpodobně byl špinavý, odporný vtip, protože já jsem neměl tušení, že Cherry Chaser se používá, já jsem myslel, že se používá pouze Cherry Popper. V tomhletom případě dává mnohem větší smysl, že samozřejmě jako Pac-Man nečasuje, ale teda neuhání, ale pouze sbírá, takže moc se omlouvám, moje chyba, měl pravdu, je to hnusný prasácký film a neměl by ho nikdo pouštět. Schovávat
Nebávej se, ty můj stydlíne. Tady máš ty svoje oblečky dočista vyprané. Já jenom nechápu, jak se ti je vždycky povede tak rychle zamazat. No jo, mami, to je opravdu záhada. A teď mě laskavě omluv, mám spoustu práce. Ten kluk má pravdu, drahá. Nás taky čeká prácička. Jako, hele, to je v pohodě. Děti by měli minimálně jako respektovat, že rodiče mají k sobě stále zalíbení, ne? To je pozitivní věc, to je pozitivní prostě příklad. Ale to já nevylučuju, já tam potřebuji od tebe ten šok, že to tam bylo, to jsi jako malý třeba nepostřeh, protože tebe, on má špinavý oblečení, ježiš, to mě je líto, tyjo. Ano, já jsem to nepostřehl kvůli tomu, že to bylo v angličtině na satelitní televizi. Takže to, že měl nejspíš pak, jak to říct, koitus s jeho matkou, jo, rodiče, to je hezký, že mají vztah, zdraví. Přesně tak. To já nevylučuju, ale vlastně tady to, co jsi jako malej tehda nepochopil a vlastně jsi to tam ani nemohl vidět, bylo i to, že jsi vlastně nerozuměl tomu ani slovo. Viděl jsem ty obrázky, jak se tam hýbou a tak. Bohužel bylo to tak, já jsem chtěl být jako Dexter vždycky. Ale ne, zase, to je velice... Jo, protože nikdo nerozuměl jemu, tak to myslíš, to je dobrý oslý můstek, to je dobrá metafora. Já jsem chtěl být tu laboratoř víc, ale dobře. To byla moje fantazie. Bohužel. Mám malou laboratoř vlastně. Já mám vlastně nová laboratoř, když o to uvažuju. Takže jo, no mám. Tak dobře. Takže vlastně Dexter tě dost formoval, dá se říct. Je to tak? They were headed towards a gloomy, spooky house, unaware of the dangers that lurked ahead. Velma, will you stop? Yeah, cut it out, Velma. What are you frightened of? It was only a silent movie. Well, if the movie was silent, why can't you be? Když byl němý ten film, nemůžeš na chvíli oněmět i ty? Smutné. Myslíš ten záblesk toho českého dabingu, když už naivně myslel, ano, že to bylo přesně já. Já vím! Hezky, já jsem myslel, že tam budeš mít něco s tím, že jo, protože Shaggy, jako v první řadě je Shaggy, že jo, už jenom jeho název, který samozřejmě v britské angličtině jako naznačuje různé věci a to, že je to zjevně prostě hulič, no, tak jsem čekal něco takovýhleho a takže si mě jenom překvapil, že tady jsou drsný stěrky. Takže vlastně jsi překvapen, dostal jsem od tebe tuhletu emoci. Ano, jsem překvapen, že jsi vybral něco, co není vlastně ani to kontroverzní. Nemusíš to doříkat. Nezajímá mě zbytek, byl jsi překvapen. Dobrá práce. Překvapil jsi mě, jak jsi mě dokázal zklamat v něčím, kde je ve skutečnosti ohromné množství referencí i sexuálních, anebo na drogy. Takže jsem velice překvapen, že jsi dokázal vzít nejvíc shitty věc toho celého seriálu. Dál. Můžem dál. What are we gonna name it when it gets better? She's so beautiful, we should call her Lady Josephine. No, Miss Fluffy, Miss Fluffy. I think we should call him Bruce. Bruce? Yes, Bruce. You can't call her Bruce. That's a boy's name. Well, how do you know it's a girl? How do you know it's a boy? It's a girl. It's a boy. It's a girl. It's a girl. Squirrels eat nuts, stupid. Girl? Furt bych potřeboval tu pointu. Nuts? Neboli domyslet. No jasně, to se dá jako přeložit. Hele, že jsi znal z angličtiny neměl v 5, to ti odpustím, ale do prdele! Proč ti to vysvětlu teď a tady? Nuts může být v angličtině několik neslušných věcí, ale zároveň squirrels eat nuts, jako je pravda, takže... Ty trolíš mě. Ty mě trolíš od první scény až do teď. Ne, jako, a ještě dál. Ježiši, tak OK, nuts můžou být samozřejmě jako v angličtině jak koule, tak nuts se dá použít jako krásný český výraz mrtka, dobře, OK, ale dokaž mi, že tady je to tímhletím způsobem. Víte, zásadní problém tkví v tom, že Martin je očividně až příliš velký feminista na to, aby tento vtip uznal. Proto je důležité dodat, že Powerpuff Girls vzniklo na přelomu století a ta, která zrovna obhajuje ženské pohlaví, řekne onu zásadní větu. Osobně si tedy myslím, že dvojsmyslný to 100% je. Jen tedy tenhle vtip bude čím dál tím víc a víc nerelevantní. Už dneska by to neměl být vtipný. A co si myslíte vy? Napište do komentářů. Pokud se vám tohle video líbí a chcete další díl, dejte like. A jestli víte o nějaké scénce, která by se do této série hodila, zašlete ji na Discord. Odkaz najdete dole v popisku. Your Highness, it is time for you to choose your bride. Alrighty. Trot out the ladies. Let's take a look-see. Hate your hair. Not likely. Yikes, yikes, yikes. And let me guess, you have a great personality. Is this really the best you could do? Jako Emperor's New Groove, první řadě, já jsem to neviděl, slyšel jsem, že to je super, ale on měl být kretén a hraje tam kreténa. Jo, je to arrogantní pičus, jak by řekl Pat Amat.
Přesně, ano, přesně, děkuji. Patamat vždycky to jako ty zvládá perfektně tyhle věci. Ano. Takže jo, ano, je to arrogantní pičus, jak říkáš správně, a Patamat. Tady tohleto řekl krásně, ještě se na tohleto používá, že má někdo hezký vlasy, když chceš dát neutrální kompliment. No ano, jako to, že hlavně když na to koukneš, tak vlastně každá ta ženská vypadá úplně stejně, má jiný vlasy doslova, jako to je fakt šílený výběr. Za starého Egypta tady tohle je základ Tinderu vlastně, prakticky takhle položili. Starého Egypta, jo, vážně Egypta, jo, kde se promění v lamu, jo, to je pro tebe ten egyptský... Já nevím, byla tam čarodějka, vole, tak čarodějka může být i v Egyptě. No ano, ale lama. Zvíře. Aha. Kde žije tohleto zvířátko, prosím tě? Co já vím, v zápěti se proměnil zase v jiný zvíře. Myslíš si, že kvůli tomu se bude přizpůsobovat celý biom? Jak mocná by ta čarodějka být musela? Koukni, ta estetika ti připomíná Egypt? Tak teď nevím, tak mi řekni, odkud to je, když to nevěděl tedy. No pojď, já jako nevím, řekni. Jako já bych řekl, že to bude jako Aztek nebo Maya, jo. Možná Inka ještě, jo, ale je to Jižní Amerika každopádně. Tak to není Egypt, máš pravdu v tomhle. Nicméně já to větou mířil úplně někam jinam, jenže ty se schytl toho prvního, co jsem v té větě řekl. Ano, já jsem se chytnul. Základ Tinderu, nemůžem v tomhle pokračovat, nemůžem, protože jsem netrefil místo. Já jsem v tomhle, jak pornoherečka, prostě já jdu po té největší čuráčce. Počkej, Stelo, kdo je to? Kdo je... To nevím. Temný strážce stvořený kouzelníky Černého kruhu. Má strážit celý ostrov. Má zastavit každého, kdo by našel bránu do světa víl. Naláká ty svoje oběti na vidiny z jejich snů. Víly z mojí planety. Ten jednorožec z mých dětských snů. OK, ta myslela na nějakou prasárnu, ale co mě zaujalo nejvíc je to, že neměl bradavky teda jako. V tom případě oni by taky byli bez bradavek, nebo jak to funguje? Tak jako biologicky to dává smysl, ne? Jako, biologicky v tom univerzu vlastně, z kterého pochází, tak. Přesně tak, takže jako předpokládám, že to má nějaký pravidla, že jo, stejně jako v Avataru má všechno 6 končetin, kromě tím modrý opice. Což je taky divný. Jasný, ale odbíháš od toho hlavního, já bych rád jako teďka poznamenal, no že... to byl ten kentaur, ne? No, to byl ten kentaur, to si jí rozblikali očíčka. No, cool. Myslela to, jako ty zase z toho děláš to kentaur jako to, jako chceš říct, že má nějaký horse fetish nebo co? Ne, mně se líbí ten kontrast s tím, že tam mluví o víly z mojí planety, ten koníček z mých snů. Jen ten kontrast mě tam baví. Jo, krásný kontrast, super. Jo. Důležitý jsou bradavky. Pro mě je to o bradavkách. Co to děláš? Snažím se spočítat, kolik mi je vlastně let. 1968, 1969, 1970. Už teď mi došly všechny prsty, na čem to mám spočítat? Řekl bych ti to, ale jsou tu děti. Já měl přece na mysli oca. Tady se snažili velký věci. Ano, to bylo odvážný, jako. Ten problém je, tady bych řekl, že se to podkopali tím, že musel říct, že měl na mysli ocas. Jo, jakože tím to zkazil, protože ano, to je to, co myslel, že bohužel, ale zkazili si to. Ne, právě já si myslím, že kdyby tam nedali ten ocas, tak mi v tu chvíli určitě řekneš, no jo, ale on chtěl říct ocas. Ale na Cersei. Takže díky tomu to je jasný. Teď jsem tě dostal já. Ne, ale tak v tom případě, tím, že jsi to vycenzuroval sám, že jo, tak je to právě nudnější. Ne, já si trvám na tom, že měl být větší odvahu, protože to byla ta první věc, která by tě mohla napadnout. Tam nebylo jako, protože si samozřejmě budeš myslet tím způsobem, takže tady tohle je fair. Navíc moje zkušenost taky, protože já ještě kvůli tomu, jak nemám nohu, tak samozřejmě můžu napočítat maximálně do 15, takže si pomáhám taky do 16, tyjo, ocasem. You are under arrest. For what? Hurting your free wings? Felony tax evasion. Yeah, $200 a day, 365 days a year. Since you were 12, that's 2 decades, so times 20, which is 1,460,000, I think. I mean, I am just a dumb bunny, but we are good at multiplying. Hey, dobrý joke, hele. Ano, tam to rozhodně znamenalo to, co by mělo, jako ta dvousmyslná, jako ten význam tam je dobře udělaný. No, to. Kompilace se interaktivně nakonec přizpůsobila tvému zájmu, ano.
Oceňuju. No, tak tady souhlasím, ano, tady souhlasím, že to bylo takhle vymyšlený, we are good in multiplying, je rozhodně prostě myšleno tak, takže ti to uznávám, hele. No, krásná třešnička na závěr, že? Přesně tak, dobrá práce. Třešnička, ty rovnou jí můžeš popnout, jo. Prostě ty by si mohl číst Bibli a vidět tam prasárny z osly a tak dále. A co když je to vina těch, co podporují tuhletu sérii? Já vás vidím, no co když je to vina jich? Co oni to sledují? Oni to podporou, já za to nemůžu. Já se zbavuju odpovědnosti. To ty prasata na to koukáš. Ty seš tady oběť prostě, ano, ty seš tady ta oběť, chudáku. Proč by měla tady fungovat nějaká sebereflexe? Na fanoušky to hodím. Dobrý způsob, jak o ně přijít. To byl vtip, lidi, to byl vtip, jo, já to tak nemyslel. Ne. All of my friends say, girl, you better take care. Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no.